Ježíš, to zase bude kotel, ty Ty vole. to umíš, já to taky umím, oni dva to neumí. Já zase budu Ty vole, málej, já jsem Perša, stupid. ty jsi Kelt, co si přeješ víc? Tak to je super, piče. Co si A víc jo, přeješ? ale oni jsou pěchotní a jezdecký národ, takže vole, já jsem úplně v klidu a to všechno rozsekám, nevím s Ty tím ani. vole, ty postavíš ten, jak se tomu nadává, tomu sračovi. Síč odejíždí a máš to v pohodě. Ten má 500, ty vole, to. No nic, Ty vole. zavaluješ to i u mě, viď, jsi takový srdcař, já tě mám rád. Kde u tebe, vole, to meleš, ty vole. A tak u mě, víš. Já už to cítím, jak to je zalagovaný, vole. Ale není, se ti zdá. Se ti zdá, protože tě nechci. Já se ti nechtěl říkat nahlas, ale tebe taky moc ne, jako. Co s tím uděláme? Ještě, vole. Teplé, nebo co? No právě, že ne, když tě nechci, ne? Tak ty, jestli nejsi teplej, ty vole, tak... No, ach jo, Lubomíre. Jak ty se mohl dostat do té politiky, to nepochopím. Zaurálek, ty vole. No, já to nechtěl říkat takhle nahlas, ale asi to bude pravda. Sahí. A hned vlk, Jo, ne, ty tady mám. tady. Hned mám tady vlka. To je klasika, ty vole, já nemám postavený barák, ty vole. Já to zazdím tuhej a tuhej, jo. Jo, Takže tam buď v klidu. já si úplně v klidu, Tak dobře. vole. Někde mi chybí dvě ovce, ale jinak jsou v klidu. Kde by Takže ti už je mohly v chybět dvě pohodě. ovce? Já Tady máš dvě už ovce. je mám, už je mám, ale co Já chci ještě. křížkovat a nejde mi to, kurně. Borce jsem zavdělal celkem dobře, vole, teda snad. Ale já si myslím, že taky docela to jde. Takže skauta nechceš, jo? Mám tu teutóna. Nechci skauta. Dobré, dobré. Mykonám. Já ti ho nedám. Mykonám. Memor. Mykonám. Memor. Ari. Mykonám. Čupor. A co teda za taktiky tam urobíš? Kokot, už mi to tady chce ničit, vole. Čau, zničím za tebe. Já dám rád to valování těma domkama, když ti někdo přijde, prostě ti to zazdí domkem. No, jak to se ti nedivím, Se potom dlouho ničí. A dám kance, tady mám dva dokonce. že? Memo. Stav domek, vypoď Já to se. radši zavaluju dvakrát, vole. Ale jo, ty mě zeskazíš. To ještě zazdí kamenem a budeš úplně vysmátej. No, však je. Sahí. Ulufejámkun. Kde mám já kance? Překročí. Tady Sahí. mám kance. Hej, píčo, tak ty jsi vyjebány, nebo co? Nejsem, hele. Ulufejámkun. Nebudeš mi věřit, ale nejsem. Ulufejám překročí. Ori. Překročí. Hej, ty jsi doma jednutá. Lopatou, ale proč se zastavuje, když ti říkám, abys šla? Šekšekarčí. Sahí. Ulufejámkun. Ty tady na Šekarčí. Šekarčí. Kolik mám těch čuráků na tom na dřevě? Dost. Tak nějak se mi nedaří, Lubo, hele. Ale mě taky ne, vole, Nějak stejně. se mi nedaří držet krok s Gogem, hele, Gogo. Dívej na něj. Vole, teď jsi lepší jak on. Jo, tak já jsem se přehlídl. Aha, dobrý. Já jsem si splet Hlavně v čísla. klidu je milé, Já jsem si hlavně. myslel, že jednička je dvojka, opačně, víš. Šekarčí, šekarčí. Tak stává se to, víš jak, ke kránu třeba někdy. Si zase myslel, no, ty vole. To bych podle tebe neměl. Ale vysel se na to, vole. Však já jsem bystrý hošík, já musím myslet. Znáš No mě. právě, vole. Šekarčí, šekarčí.
to vždycky řekneš tak sarkasticky, jestli myslím, že to ani nemyslíš vážně, hele. Ale otázka, co já myslím vážně, nebo nemyslím. Píčo, utíkej, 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 utíkej. Jestli tě chcípne Will, tak uvidíš. Will. Já se nestresuju, jo. Ale prostě bych byl nerad, kdyby si skapal. Ježišmarja, to prase toho podchází přes strom, ty vole, to si. Přes sem, ty vole, no dobré, vole, co tady nacvičujete pustí dřevem, ty vole. A hele, počkej, ty tam docela můžeš využít ten svůj ostrůvek. Já tady chci využít, vole, spíš tu vodu, ty jo. No ten ostrůvek. Vlastně to není ostrovek, když je to voda, kurva, jezero. Sorry, já jsem si zase zpět dojím, já nejsem ten geolog, víš jak. Já to beru. Ok. Jsem rád, že máš pochopení. Od tebe to beru. To mi stačí. Strejda. Proč mám ty srny tak daleko? A tohle zabolí jako lubo, dívej na to. Počkej kamaráde, nevím co teď přesně. Tak jak jsem dal křížek? Nedělej mi tady stresy, vole. Já tam tři kance v té bublině. Tak to je docela blbý kamaráde, teda přítěli. Sere mě to, ale tak. To naděláme. Prej si lepší ten Gogo, koukej na něj. 1547. Dva určitě cheaty. Jasný, že má cheaty, jo, to já jsem. Tak to nevidím. Jo, to je super, vole. To je pecká, vole. Jak to? Ježiš piču, nemám strom nějaký, kurva, já potřebuji stromy, vole. Dáš ty lesy docela daleko. Tady. No právě. Tu hej. Ale vidím, že tam mám stromy, ale. Tak ty jsi chtěl vědět, kde máš stromy, tak já jsem tě ukázal názorně. Strom to je takový to s tím kmenem a co má okolo listí. Tady nesmí být podzim nebo zima, no to většinou listí nemá. A já za chvilku budu feudál, hele. Ježíš, on ten kokot by tady postavil bránu, on má něco za lubem. Jakoby myslím, jakoby v plánu, ne za tebou, jako, rozumíš. Hej, proč nemůžu být feudál, vole? Proč mám být a máš mlín třeba, nebo něco takovýho postavený? Mám mlín, ty vole. Pičo, až teď se mi to otevřelo, ty vole, tak já nevím, ty vole. Co to bylo za pičovinu, vole? Tak máš nějaký asi lagy. To jsou píkačoviny, vole, fakt. Já mám to zazdít kamenem, nebo se mám na to vysrat a nezdít ale to kamenem? Ale já bych to zazdíl, nevím, jak to dopadlo mi. A já to zazdím kamenem, ale on ten čurák má tady toho vila. A asi už nějakou, už je ten rychlej. Prostě má ho tam dlouho, jakoby toho nečinného vesničana, ne? Takže určitě nějaký trapnej noob. Akorát má větší skore než já, ale jinak je to noob. A už ne, už ti utek, hele. Ty vole, ten mi jenom nějak utek, ty vole, borec. A půjdu těžit kámen. Mémor. Mémor. Ten Gugu ještě není ve feudálu, že ne? Nebo je? Myslím si, že ne, jo. Dobře mu tak. Já jsem se ho bál, že je nějaký dobrý. On ještě loví ty ryby. V tom jezírku, proto má takový skóre. To možná.
Nevím proč, ale vždycky, když začnu lovit ryby v jezírku, tak mi to spíš zdrží, než pomůže. Když to je amatér, koukej na něj. Ty vole, proč tomu nezaděláš? Ježiš, už to má borce, vole. Jakýho borce? Ježiš, mám tu má ty vole, střílející kokoty, vole. Jako ty feudální, jo, nebo? Jo. Tož to je špatné. Zazdi to jakoby rychlejš. Klikej na tu bránu, jak na ty kousíčky a tak dále. Aby ti tam neposlal jeden dog, víš jak. Znáš to. Já ti rozumím. Znáš ty pokročilý taktiky tady. A už si v píči. Dívej na to. Ježíš, a zazdi to tady, on ti proleze tou škvírou. Kamo, tam ještě neprojde, vole. Jo, ještě, no dobrý. Ale stejně to tam zazdí. Já to tam jdu zazdít, jako neprysal, jako, jako nerad bych plašil, víš jak, ale dělej. Zabije ti vesničar a uteď s ním. Jo. To ti musíš všechno říkat. Ty vole, drž hubu, kámo, to je vole. Sorry. Já se tě chtěl tak podrážit, víš jak. No tak ty to píči úplně, vole, kurva, já píči, já jsem jej, vole, nebaví mě, nemám ani do píče postavený markir, vole. Hlavně, že jsem si postavil do píče, které jsou mě tomu úplně kovou, vole. Ok, víš jak. Doky navíc se hoděj. Mě třeba sere to, že vůbec nám žádný dříví. No, to mám taky úplně, no. Proč ty farmáři sežerou tolik dřeva, to je strašný. A to se dá, si koupím asi nějaký dřevo tady. Memo. Memo. To vypadá, stáhnul se, blbeček. Jo, já jsem tam postavil věž. Je to dobrý. No a Gugu je v castu, tyjo. Gugu na mě udělá asi nějaký tajný taktiky. Tak není to tak hrozný, jak jsem čekal. Je to ještě horší, jo. Jako na druhou zase ten zelený u mě, on dělá armádu, že? Takže má takové větší skore, díky tomu. Jak? Přesně tak, je to pravda, Lubo. Slyšel jsi ten vtip, ne? Proč Bůh stvořil tu vaginální mykózu? To nevím, určitě. Aby i ženská věděla, jaký to je, když žije s podraženou píčou. Jsou fóry, ty vole. To jsou fórky, co? Takový ani u sebe neznáš. To vůbec, ty vole. O tom žádná, jo. Co teď? Já jsem si nevylepšil to. Dříví, to je špatný. A nemám ani jídlo na to. Tak od čeho je ten market? A když se jdu na market? Proč já tohle jsem nechtěl? Jsem chtěl tohle. Mama
Prosím tě. Co prosím? Morka mi tady dělá problémy, vole. Mě říkám, ať mě nesere a jde. Furt ten zelenej. Ne, moje mi dělá problémy tady. Tak takhle. Co ty tam dole, nějak prýdu jako celkem? Jo, zatím se nějak neprojevuje ten můj. Zatím je to dobrý, hele. Jako pár problémů mám jako no. Třeba že mám hodně surovin. To je piča. Co ti udělala? Ale přiveze tady vole Pateringram vole. To je kretén. Tak víš, co chce proti Pateringramu? Nevím. No vím, ale... ale nemáš na to, viď? No, mám, jako mám dřeva docela dost. Akorát nemám... Když to udělám, tak nebudu mít na fůdy, vole. A tak to jak přežiješ. Jako já mu ten Pateringram dřív zničím hoďtaurem, takže vole. Hoď si do toho Pateringramu vesnič a nějak to střílí víc šípů, ono to půjde rychleji. Kolik to stojí? Čo dráhé to je? Hele, on už tam má i ten druhý. Aj lodičku ti zabila, ty ti zabije Stíčana, dívej na to. Ty vole! Utekl jsem. To si utekl jako... docela natěsnul. To je dobrý. Myslíš, že mu ten Mangonel zničíš? Ale když budeš kličkovat, tak jo. Teď on bude zmrt a on to opraví, ten mango, ten svůj Pateringram. Hele, mám jet slony nebo paladiny? Co ty na to? Ale mě to je asi jedno celkem. Proč ten tvůj Mangonel tam jezdí? Ale proto jsem chtěl, aby tam byl. Jo, takhle. Aby aspoň zničil ten jeho. Jo. Když až takovýhle pokročilý taktiky. Hlavně teda. Nebudeš mi věřit, kamaráde, ale... Nebudu, ale řekni mi to. Jsem zasekanej pěkně, vole. A tak to ti ku podivu věřím. To asi nevěříš ty mě, že ne? Proč já vždycky musím mít někoho piču, kdo mě začne otravovat úplně, vole? To já těch HDčkách furt otravujou, oni jsou nějaký divný. Je to Frank, já nevím, jestli je zrovna, ale slony jo, slony jsou dobrý. Budu slony a ty druhý ty, jak se jmenujou, kurva, mi to vypadlo. A ty víš, Lubo. No, bez tak. Skirvisher, ten co, proti těm druhým, jsou dobrý na ty slony zase. Čekat vám. Tam co si otravuje, vole. Co to je přestalo bavit? Co to mám vlastně, to je u toho, no. A to je zrovna dobrý, hele. To jo, no. Na mě nemá, ale. O to ne, jako, vůbec. V tom není žádná. Čupo.
Memo, memo, memo. Šupo. Memo. Support. Memo, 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 memo. Za chvilku budu v Imperiálu, co ty? Já... Furt mě. Hodně o chvilku budu v Imperiálu, vole. Hodně. Já mám tak skurveně pomalý boom, že vole. Si připadám jak vole Antaris. Co jsem chtěl dělat? Slony, viď? Ale co dělej? A třeba slony. To potřebuju Bloodlines. Potřebuji tohle, tohle. Já nemám dříví. On ten slon je dobrý jako beranidlo, asi nepotřebuju nic jiného. To ne. A kdyby si chtěl jídlo a tak, tak jako ti můžu poslat. Hele no, možná nějaký jídlo by se hodilo málo no. Jasný, tu máš. Díky ti. Elitní vár elefant, už to je. Ty vole, já fakt nemám to dříví vůbec. Ty vole, já jsem tam myslel, že ten výzkum už dávno mám. Kerej? Mám na píču. No, ať ti porci více unesou, ty vole. Jo, dajte. Jako? Nemáte moc rozdílný sko... Jo, tak máte, no. Máme, vole, máme. Já to zkusím pušnout tady potom. Jo, jo. Potřebuji ten výzkum, aby ty sloni nebyly tak strašně pomalý. Aby si to tady nějak trošku zazdím. Aby sem nevleze s ničím. Ty vole, ne. To pak? Jak ti tam mohl letět, přítel? Ne, já jsem si toho nevšiml, no píče. Jak ti tam vletěl, nevíš? On tam postavil ten, no víš co. Stáj, jo.
Aha, aha. On tam postavil, vole, na projetí toho, ty vole. Jo, ten. Prostě loď, no. Jo, chápu tě. Nebo já na něj zkusím vlítnout. Prostě. Jak to vymyslíme? Já budu předpokládat. A to jdu omrknout, jestli nemá nějaký domky tady navíc. Ale asi možná pojede na tebe, jo? Nepojede. Ani já to jdu zničit tady. Já už jedu útok. Do prdele! Kde má mnicha, ty vole? Ty nemáš nějaký? Asi nemáš, viď? Co myslíš? Jídlo a tak, jako. Jídlo příteli nemám zrovna úplně, ale... Jak se ti daří? No, jako začal tady u mě stavě, no, tak takové normální, znáš to, ale... Ty čau, ten elefant nebyl tak drahej. Ach jo, jestli nějaký zlato někde tady. Ten zelený už na mě jde.
Zelený jde na tebe. A pak je pár koňů, no. Ježiš, já jsem pizda, vole. Tak mám poproční limit. A on si to blbeček schovává do toho. Jdete furt, jste jak vyjebaní, fakt ty vole. A zatím to dáváme. No tak to vůbec, to jako... Ježíš, on mi začíná... On mi jede do hradu, ten čurák. Tak to vůbec. Ještě to je za hovado, vole. To já ti taky začnu jebat do hradu, počkej. Ty zdechneš. Jo. Já chvilku jim jako vlezu do tradu, takže jako... Vypadá to, že budou bez goldu. Já se snažím zpamatovat trošku, vole, protože... Jasný. Moje zásoby, vole, zlata jsou na nule, ale... Už mohu začít rozjet třeba trady, vole. Ježiši Kriste, teď má těch. Kurva tady, vole, mám furt ty schované blbečky, vole, no piče. On se tady snaží schovat vesničany, vole, toto. Jako furt je vám oba u sebe, takže se o tím zkus zpamatovat nějak. Zkouším to, pičo. Pak až řeknu, tak bude tvoje chvíle. No to jo, ty bo. Jako jo, snad to půjde. Já zkusím jít sem, on tady začíná mít farb, já půjdu tudy. Tudy útok. Okej, okej. Se připrav. Já se to hlavně pičo, někde tady si schoval ty vole borce, jo, tak...
Já jsem ho viděl kurva někde si schovávat vesničany, a nevím kam kurva. Třeba si mu je už zabil. Třeba. Jo, já jsem jedl na lejdolu moc, jo. Nevím, jestli ten kokor ještě někde má nic toho dovolu. Tak jako, vypadá to bledě. Ti mě tady dávaj. Dávaj tě to, no. No, pičo, to je špatný, vole. Počkáte, to ještě zkusím odrazit, v pohodě. No jo, ale pičo, já jsem úplně špatný, kurva, jsem zasekaný, vole, se nebe. Já nedokážu, pičo, hrát to, co předtím, ty vole, vůbec. Ale dokážeš. Jenom jestli bys mi poslal trošku jídla. Jo, to je super, to je přesně, co potřebuju. Pičo. V klidu, já si to pokusím udržet. Teďka zajdu, hej. Tak já mám tady u sebe oba, takže zatím v klidu. Proč mám toho jídla tak málo? Jo, ty vojáci to pošleš, ty halberdieri, to by hodně pomůže teďko. Někam je tam postav a zkus to. Já ty slony posílám na smrt, já jsem blbec. Dobrý, už to pomalinku zoměrá. Hezký. Saka, je tam ty bombardkanóny potřebuji jako zničit akutně. Zničit ty bombardkanóny do píči. Pičo, kolik toho musíš mít na to, aby si zničil skurva na bombarka, no, tohle ty vole. A už je, dobrý. Máš ještě nějaký ty svoje? No bariéry nebo co? No, zkusím ti nějaké poslat, ale možná ti.
Pohodě, jako já jako nepotřebu akutně, jo, a jenom se ptám. Jo. Když tak to, buď u sebe. Tady bombard kanóny. Ty píčo, a těch bombard kanónů je hodně, ty vole. Jakože hodně, jo? Jakože dost, no. To bude otvírat na dvou frontách, inčurák. Takže tak by se ti halbové hodili tady. A těžko jediný, co můžu poslat ti, tak to je dřevo. A teď ty si čo nejdřív, ježiš, to byla lahoda, až to vyrobíš, juj. Ty pičo, on nechal ty bombard kanony nechráněný, pojď mi. O, tak to je, potřebuju všechno, co máš. Potřebuješ všechno, co mám? No, potřebuju. Hlavně ty halby. Protože bez těch halbů jsem mrtvý. Ty pičo, těch bombardů je tady strašně moc, ty pičo. Neskutečný aj bordel. Pojď mu je zničit. Ti dám nějaký bombard kanony, ty čuráku. Ale všichni tě zničím, ty debile. Máš po bombardech, co ty, idiote? O, Lubo, my to ještě vyhrajeme. Další já neobnovu armádu vůbec. No jo, já jsem v píči, vole, tam než tam ty kopoti dojedou, tak mi to odseká, vole, úplně, vole. Je zabít ty bombard kanóny, skurvene. Ty vole, to nedám nejednou. Ty za to asi nemáš, viď? To bych chtěl moc. Ty vole, ty jsi frajer. Já vím, proč s tebou hraju. Ty jsi kurva nejlepší. Jo, ale ten můj stíč, ona grebu, tak... Ale ten tvůj stíč, ona grebu, fakt luxusní, jako. Ta, už tam máš paladiny, ty vole. Jo, jo, koukám na to. Tam máš paladiny. To nějak zkus. Oni tě jí dělat bugr, no, ty vole, já trošku jako. Ach, jo. Ne,
je v piči, no, jako já ho tady můžu nahánět, vole, ale... Jasný, no, on tě tam vlítne a je to vrtí a on jde na mě, ty vole, ten hajzl. Když tak použij potom i tady ty, co máš. Jo. To piči. Paladini mě serou. Ale já s těma slonama musím srát asi víc, ale to je fuk. Já se zkusím schovat do toho. Ne, on jde potom, po tradu. Ten zmrt. Jo, on je to málo rychlejší, jak ti halvardi. Ale to. To padá jak 6 kg. Máš dobrý. No jako oni nemají moc šancí proti tomu. Já bych potřeboval nějaký síč, no. Já už vytvářím tam. Kdyby se to někde zkusili prosekat. A on tvoří jednou jízdu proti těm halbům, to je neskutečný blbec jako. Jako nevím taky co nacvičuje, no. Jestli chce to. Komu tím prospěje, Luba? Jsem poplačný limit, jako bojím se, když tam vlezu, že jako zchcípnu, no. Ale co, tak cípnu. Pojď, ještě jenom jednou. Nebo tady vole s populačným limitem oxidovat a mu to zredukuju trošku. Pitomečkovi. Ty ve, to je pitomeček strašný. Kurva. To mě sere. Jak to píteli? A nic, má bombardu jak čurák nasráno. Ty vole, ty mají těch bombardů. Že to muselo stát zlata, to by mě tak nasralo, kdyby mi to někdo zničil. Třeba já, že jo. Je. Ty kráso, to jsou hajzl. No já jsem hajzl, ale. Hele, ty siege, když tak jako zadrž, on tě zničí paladinama. No, on tam zpěl, jo. Ježišmarja, nechci jít stromy, vole. Když tak to, pojď se schovat těm hradům. A halby. Tak posíláme tam. On už tvoří scouty, ten Teuton, už je v píči se zlatem, podle mě. Hlavně odrazit ještě tohle. Když tak, jestli bys měl zlatou, vítám. Okay. Super. Já si potřebuji udělat pár husarů. A zničím mi tam ty věci, pičo. Ty, ale těch... To jsou to strašný kurvy. To prdele.
Jako ty slodi jsou silný, no, jako to je pravda. Ale ty vole, jestli máš teďko ty siege, tak tady do té hrobátky bys mohl střelit. Jestli on by zničí ty hrady, tak já budu v píči. Ale já bych potřeboval udělat ty vole... Já bych potřeboval někde třeba u dveře udělat ten total, víš ty vole. Já ti to tady smažu. Račte vstoupit, klubo. A jestli mu to trefíš do těch jeho axemanů elitních, tak to bude úplně bezvadný, ty vole. Ale píču knajky. Axemany všechno zabij, než by zničí ty hrady. On už jde ten zmrt do hradu. Pojď, Lubo, pojď. Ty vole, jestli to trefíš, jak si král, ty vole, já tě budu žehnat. Jo, ty vole, Lubo, pojď mi! Ty vole, já tě mám rád, ty vole. Ty jsi frajer, kurva. Teď to roztočíme ve velkém, teď to teprve pojede. Ty vole, dívej na to. To nějaký dříví nemáš navíc? Potřebuji obnovit. Ty vole, a já, proč by ty čuráci neto nedělají jídlo, když ona tady to obnovování farem, ty ve mě zabije jednou. Jo, a teďko na ty husary půjdeš dobře. No, akorát já jsem si uvědomil, že nemám vůbec žádnou praktickou obranu. Hrát? To si děláš prdel, to vůbec. To zhebni. Co jsem to udělal? Zelený to nějak obrátil na mě, vole, no. Já si taky, asi taky jako to nedám. Asi to bude GG, příteli. Asi jo. A nevadí, drželi jsme se dlouho. No, ten už mi tady staví hrad, ty vole. Ty ho nepostavil jen tak, no, ten blbec u mě.
Tak nic, ukončíme asi, ne? Asi jo, to nemá smysl. Škoda toho, píču, škoda toho. Já nemám, já prostě nemám ještě bohužel... Nemáš ty skills? Já se hrozně zasekám, ty vole, já jsem prdelý prostě úplně, vole. Ale jako, jako dala jsi to dobře docela. Ty vole, vůbec, kámo, díš. No tak, se tě chtěl potěšit, ale bylo to na píču, no. No úplně, vole.